Dobrý večer. Tak co, už dlabete? Nemyslím jako, jestli dlabete na něco, ale myslím, jestli už dlabete dýně. Tak třeba u nás doma už takové dva hezké dýňové obličeje svítí. A u nás v Showtimeu vám teď ukážeme, jak takové dýně dlabou profesionální tenistky. Před měsícem oslavila Iveta Blanarovičová 60. narozeniny. No ale teď bude řeč o 15. narozeninách, které jsou pro ní snad ještě důležitější. Ty totiž slaví její nadace, která hledá nové talenty do kulturní sféry. A že jich je. Já vím, mohlo by se zdát, že je jako brzo, ale obchodní centra už jsou taky plná vánoční výzdoby, že? Takže tady máme jeden tip na dárek. Knihu od Patrika Hartla. A zpozornět by měli hlavně chlapi teda. Protože mohla by být pro vás takovým jako hezkým návodem a takovou užitečnou příručkou, jak na nás na ženy. Oslavy nedožitých 80. narozenin Karla Černocha stále pokračují formou vzpomínkových koncertů, které pro něj připravila jeho dcera Tereska Černochová. Ta nám při té příležitosti prozradila pár střípků ze svého soukromí, o kterém jako zásadně nemluví. Třeba to, že se nechce nikdy vdávat. A my už se bohužel loučíme a zítra se na vás těsně před 8 budeme opět těšit. Na viděnou.